Dobrý den, dovolte, abych vás za společnost České modelky SRO pozvala na casting Miss Příbramska. Casting se uskuteční v sobotu 16.10. od 14 hodin ve Schneck baru v Příbrami. Zúčastnit se ho mohou dívky od 16 do 25 let. Startovné činí 200 korun a dívky by sebou měly mít plavky a lodičky. Tak ještě jednou připomínám, tato akce se koná 16.10., tedy tuto sobotu, od 14 hodin ve Schneck baru v Příbrami. Budeme se na vás těšit.